Právě skončilo ústní jednání Velkého senátu Štrasburského soudu ve věci kauzy pana Peroviče proti České republice. Senát vyslechl vás, zástupkyni pana Peroviče, vyslechl zástupce státu a jednání v podstatě ukončil. Jaký bude další průběh? Tak já bych především chtěla říct, že toto je za celou historii, kdy Česká republika je členem Rady Evropy a podléhá zdejšímu soudu teprve páté veřejné slyšení. Takže veřejné slyšení je velmi zřídkavá věc, která se přihodí prostě velmi málo, kdy proto taky audience byla tak silná, protože je to řídká příležitost. Pravidelně je postup takový, že soud se odebere k poradě, která ovšem nemusí následovat bezprostředně po tomto slyšení, zaujme nějaké zásadní stanovisko, ale nevyhlásí jej a vlastně nedochází k vyhlášení rozsudku, ale k jeho písemnému vypracování, včetně odůvodnění a následnému rozeslání. Dlužno říct, že já jsem tady byla prakticky před rokem na náslechu jiného veřejného slyšení proti České republice. Bylo to ve věci stěžovatelů romských žáků, kteří si stěžovali na zařazení do zvláštních škol. A trvalo 11 měsíců, než soud vypracoval písemné rozhodnutí tohoto rozsudku nebo písemné znění rozsudku a doručil ho účastníkům řízení. Já doufám, že v případě pana Peroviče to nebude trvat 11 měsíců, ale nemohu vyloučit, že to bude pár měsíců trvat. Tato kauza je výjimečná i tím, že se tady v podstatě na tomto velkém fóru takto projednává rodinná záležitost, když si tatínek stěžuje na porušování práva na rodinný život. Myslíte si, že výsledek této kauzy může mít vliv třeba na ty desítky dalších kauz českých států, kteří si na porušení stejného práva také stěžují? No, tak je to sice první kauza, která má veřejné slyšení, ale není to první kauza na dané téma, která byla vůbec vyslovena, která byla řešena tímto soudem. Tou první kauzou byl asi případ Evžena Voleského, kterého jsem zde také zastupovala. Zde nebyl shledán porušení článku 8 práva na rodinný život. A musím říct, že právě tato kauza Evžena Voleského má obrovský ohlas, je stále citovaná a svým způsobem ten negativní ohlas, že nebylo zhledáno porušení článku 8 práva na rodinný život, přičemž pan Voleský se 8 let, dneska už víc podstatně, nemohl stýkat se svým synem a dodneška se s ním nemůže stýkat, tak to je samozřejmě znova a znova citováno ve všech dalších soudních případy, které jsou zde projednávány. Já doufám, že jestliže by případ pana Peroviče dopadl pro nás příznivě, takže bude mít stejný dopad, bude mít stejný vliv jako případ pana Voleského a že tento vliv případu pana Voleského trošku jako přebije a že třeba se nám podaří to porušení článku 8 jednou už konečně prosadit. Chtěla bych jenom říci, že to samotné porušení článku 6 je prostě nedostatečné a určitě budou následovat k tomuto soudu další a další stížnosti, které všechny budou namítat porušení článku 8 a je pouze otázka času, kdy se podaří tady toto prolomit. Je potřeba mít na paměti jednu věc, že Evropský soud pro lidská práva je, bych tak řekla, zřízeným orgánem Rady Evropy. To znamená, že je to vzdor tomu, že je to
soudní těleso, tak má svoje politické pozadí. A tento úsilí, které by mělo být věnováno na vyřešení zdejších případ, není jenom čistě právní, ale samozřejmě má i svoje politické konsekvence a politický kontext. Jak v této souvislosti a i třeba v souvislosti s případem pana Peroviče vnímáte přístup českého státu, který je zde prezentován panem Vítem Šormem, vládním zmocněncem pro zastupování republiky u Štrasburského soudu? Já plně chápu, že pan Vít Šorm má omezenou roli. Jeho úkolem je hájit zájmy České republiky a on tuto roli nemůže překročit. Ale přesto se domnívám, že je možné tuto roli naplňovat, bych tak řekla, trošku s větší grácií, s větším nadhledem a s takovou jistou uvolněností, která by konec konců České republice i příslušela. Jestliže se neustále opakuje, a to není jenom v případu pana Peroviče, to je v případu i jiných otců, kteří si stěžují, že si za to stěžovatelé v podstatě mohou sami, že rodiče si za to mohou sami, tak to je prostě nepřípustné, podle mého názoru. Dneska opravdu škoda, že jsem neměla dostatečný prostor k tomu, abych mohla vyjádřit všechny svoje myšlenky, stejně to řízení před zdejším soudem trvalo přes 2 hodiny. Tak pan Šorm tam vykládal, jak oba rodiče jsou obtížní, jak komplikují situaci, a to navzdory tomu, že mají nejvyšší možné dosažitelné vzdělání. Jsou to oba vysokoškoláci. A já se ptám, je tedy soud, a jsou tedy soudy obecně pouze pro blbý? Jsou jenom pro ty, které je možno manipulovat, které je prostě možno rozhodnout za ně a prostě jim oktrojovat to, co mají dělat? Já myslím, že úlohou soudu je řešit zejména ty případy, které prostě jsou problematické. A vzdělání v tomto směru nehraje vůbec žádnou roli. Naopak i z projevu pana Šorma je patrné, že ten soud po celou tu dobu ve věci pana Peroviče, myslím vnitrostátní soud nebo vnitrostátní soudy, že jsou naprosto bezbraný a bezradný, že sebou nechají cloumat v podstatě buď jedním nebo druhým účastníkem, to je samozřejmě pravda, ale že to jsou vlastně podle toho, kdo křičí hlasitěji na tom soudě, tak tomu ten soud prostě nedá za pravdu, ale tam se honem snaží udělat nějaké úkony, aby ho jakoby uchlácholil. A to je prostě přesně ten způsob vedení řízení, který je nepřípustný. To je ten soud, který musí dát tu linii, který musí říct, tak vážení přátelé, vy prostě jste tady v takovémto a takovémto postavení. A neříkám to teďka z toho titulu, že bych nutně jaksi požadovala, aby soud vyhověl, no, aby vnitrostátní soudy nutně vyhověly panu Peroviči. Ale jde mi o konkrétní věc. Tady je soud a vy, vážení účastníci řízení, se budete chovat tímto a tímto způsobem. A jinak, v rámci toho, že musí být předvídatelnost soudních rozhodnutí, vám říkám, že jestliže se tak chovat nebudete, tak já rozhodnu takovým a takovým způsobem. Jestliže ten soud by splnil svoji povinnost tímto způsobem, tak vůbec tady dneska nejsme. A ten případ je už dávno vyřešen. Ale to je prostě otázkou selhání vnitrostátních soudů, které prostě si nevydobily žádnou autoritu ani u jedné, ani u druhé strany. Myslíte, že změně přístupu v těchto rodinných záležitostech by mohlo napomoci, nebo by mohla napomoci i přítomnost další představitelky státu, a to ředitelky odboru rodinné politiky Ministerstva práce a sociálních věcí paní Michaely Marksové-Tominové v delegaci u zdejšího soudu při dnešním jednání, že by se třeba zličtil ten přístup českých soudů a dalších státních struktur, pokud jde o rodinné záležitosti? No, na tuto otázku neumím dost dobře odpovědět. Paní Tominovou Marksovou znám dlouhá léta, myslím si o ní v podstatě jenom pěkné věci, ale obávám se, že je naprosto mimo její kompetenci zasahovat do vedení řízení a do vedení sporu a vůbec do způsobu reprezentování České republiky před tímto soudem.
já to beru spíš tak, že konečně někdo z vysokých státních úředníků projevil vůbec zájem o to se sem podívat, zjistit, jak to celé probíhá a co je možno vůbec očekávat. Já bych chtěla jenom říct, že v 11. ledna jsem tady byla na veřejném na náslechu jako audience na veřejném líčení nebo veřejném slyšení Velkého senátu ve věci Hutnčapská proti Polsko, kde se projednávala otázka regulace nájemného v Polské republice. A tohoto veřejného slyšení jako audience se účastnilo okolo 50 polských státních zástupců a soudců, kteří prostě bedlivě naslouchali, dělali si poznámky, diskutovali a bylo zřejmé, že o platnou právní úpravu a o vůbec rozhodnutí a způsob vedení toho sporu mají eminentní zájem. Já tedy s politováním musím konstatovat a říkám, už jsem tady byla na řadě veřejných slyšení jako veřejnost proti Slovenské republice, proti Polsku, proti České republice. Já jsem tady v životě nepotkala ani jednoho soudce. Nechtěla bych někomu křivdit, protože samozřejmě nikdo nemá placku na hrudi, že já jsem tady za soudce České republiky. Ale nejsem si vědoma, že bych tady potkala jednoho soudce, jednoho státního zástupce a jiné vysoké státní úředníky, kteří by zásadním způsobem ovlivňovali danou problematiku. Říkám, nechci nikomu křivdit, ale v tomto směru já prostě vítám tu iniciativu paní Tominové Marksové, že vůbec přijala. Navíc je sama těhotná, čeká dítě a prostě i v tomto stavu nelenila a ve věci, která spadá do kompetence jejího odboru, si prostě přišla vyslechnout, tak to chodí u soudu. Přejme si tedy, aby alespoň takto byli aktivní další představitelé českého státu a vám, paní doktorko, děkuji za rozhovor a přeji vám úspěšné dokončení této kauzy pana Pedoviče a samozřejmě kauz dalších. Děkuji mockrát. Já hlavně doufám, že pomocí těchto případů se podaří změnit celé to prostředí českého právního státu. Já jsem tady měla řeč, která poukazovala na takové ty základní psychologické a biologické aspekty. Přinutila jsem všechny účastníky řízení, včetně soudu, vyslechnout řadu neprávních argumentů a opravdu se domnívám, že účast otců na výchově dětí je naprosto zásadní pro rozvoj zdravé společnosti. O vyslovení názoru požádal justiční kanál přímo paní Michalu Marksovou Tominovou, představitelku nebo ředitelku odboru rodinné politiky Ministerstva práce a sociálních věcí, která byla přítomna při jednání v české delegaci. Laskavý posluchač posoudí sám, jaký přístup tato vysoká státní úřednice a bojovnice za rovnoprávnost mezi muži a ženami má. Dobrý den, paní Marksová Tominová. Můžu se vás zeptat na několik otázek? Tady k tomu? Jako k tomu případu? Ano. Jako, já jsem tady ne k tomu případu, právě jako osoby, která tady zřejmě vystupuje jménem České republiky. No, tak já jsem nevystupovala, jak vidíte, že? To ne, ale byla jste v delegaci a jste uvedena v těch oficiálních materiálech. To jo, ale já jsem nebudu jako tak se vyjadřuje ten vedoucí delegace. Ne, já bych se zeptal, jestli vaše role je standardní v těchto věcech, jestli v dalších případech zastupujete Českou republiku, nebo jste účastná v delegaci České republiky. Poprvé. Myslíte si jako ředitelka odboru rodinné politiky, že je v souladu s rodinnou politikou státu, aby děti přicházely o své táty? Po rozvodu nebo po rozchodu rodičů? No tak to samozřejmě, že není. Ale já si domnívám, že ty případy jsou ještě trošku jiný, že je to dost komplikovaný. Každý se musí soudit jako individuálně. Tak a zastupujete stanovisko státu, že je vhodné, aby Patrik Pedovič nebyl se svým tátou?
Můžete mi odpovědět, když jste státní úřednice a zcela jistě jste tady na náklady daňových poplatníků. Tuhle tu kauzu, já jsem tady členka delegace, ale ať to prosím komentuje pan zmocněnec, já se k tomu vyjadřovat nebudu. Ale já si myslím, že jste oficiální státní úřednice, jste tady oficiálně vedena delegaci České republiky a že byste teda mohla ztratit pár slovíček pro daňové poplatníky v České republice. Můžete mi odpovědět aspoň na otázku, jak dlouhý je váš pobyt v souvislosti s touto kauzou ve Štrasburku? No, jednu noc. Ptejte se pana zmocněnce. Já se ptám vás, protože vy máte něco společného se státní rodinnou politikou. No, jsme tady ale nedohodli na vyjadřování se této kauze, takže se ptejte pana zmocněnce, já v tomhle případě nejsem já tak, kdo to bude odpovídat, tečka. A můžete mi vysvětlit, jaká je role teda v týmu České republiky, jaká je role vaše? Pani Tominová, vy se bojíte odpovídat českým posluchačům? Ale vy jste vysoká státní úřednice a mě by zajímal právě váš názor, protože patříte jaksi k rodinné politice, státní rodinné politice. Já se nebudu vyjadřovat k tomuhle případu. A já jsem se tam ptal i obecně. Tak vás nebudu dále rušit. Děkuji za rozhovor. Na shledanou.